Já vás vítám u tiskové konference po zápase 17. kola Kooperativa Národní basketbalové ligy mezi týmy BC Gilson Kolín a Dixon Tuři Svitavy. Jako prvního poprosím o zhodnocení utkání hostujícího trenéra, pana Růžičku. Děkuji za slovo. V první řadě myslím si, že jsme viděli velmi zajímavé utkání. My jsme do něj vstoupili velmi dobře, koncentrovaně, vedli jsme 11-2, plnili jsme to, co jsme chtěli. A trošku po prostřídání nám odešlo tempo hry, udělali jsme spoustu špatných rozhodnutí, jak v obraně, tak v útoku. Leč poločas byl egál, plichta, pak jsme se nadechli k nějakému náporu, dostali jsme se na plus 8, ale domácí zase odvrátili. A za stavu plus 13 jsme udělali nepochopitelně mnoho ztrát, za druhý poločas máme celkem 13 ztrát a to je pro nás smrtící. Už před zápasem jsem říkal, že pokud se vyhorujeme ztrátám, tak máme velkou šanci na úspěch. A 13 ztrát za druhý poločas, toho tuším 9 ve čtvrtý čtvrtině, je prostě velký číslo a to vrátilo z domácí do hry. A ještě velký střely Petra Šafarčíka, za což mu gratuluju. Ale budeme pozitivní, vyhráli jsme, máme radost samozřejmě, ale dneska některé výkony některých hráčů byly na pováženou a musíme se to zase rozebrat, trošku se vrátit na zem a bude se to rozebírat asi lépe, že jsme vyhráli. Já jsem rád za jeden velký výkon, na to je Sean O'Brien, 48 výtečnost, pobyt na hřišti 23, takže těch 7 minut, co jsme hráli bez ní, tak jsme prohráli 18 bodů, tak to je na zamišlení. Děkuji. Poprosím domácího trenéra, pana Pavla Beneše. Abych v prvé řadě Růžovi pogratuloval jeho družstvu, protože ač ta koncovka vypadala, že je velmi těsná, že to utkání vyhrálo šťastnější družstvo, tak podle mého názoru tomu tak jako není, protože soupeř vedl 39 minut, nebo 38 minut, my jsme měli 50 vteřin. Ale zase, jak Růža je na svých hráče nějakým způsobem naštvaný, tak já musím svým hráčům poděkovat, protože odvedli dneska vynikající výkon, my jsme odehráli super utkání s druhým družstvem tabulky, kousali jsme, co to šlo, ale stály nás bohužel síly tři propady, kdy jsme propadli, jak říkal Růža, na začátku 11-2, pak v druhé čtvrtině zase 0-8 a pak po zranění Pavla Slezáka 0-13 dokonce. To jsme museli dotahovat a tyhle tři propady nás stály celý vítězství. Utkání v koncovce vyrovnaný, nepadla nám jednoduchá střela z rohu, soupeř bolíral šestkama a zaslouženě vyhrál a já mu tomu gratuluju. Děkuji. Hráč Svitav Roman Marko. Tak asi bych jenom zopakoval, co říkal náš trenér. My jsme chtěli do toho zápasu vstoupit dobře, co se nám povedlo, vedli jsme 11-2. Nicméně taková naše klasika, my si vypracujeme nějaké vedení docela pracně. Na dvě minuty to je zase pryč, musíme začínat odnova. Byli jsme podle mě nějak plus 13 ve třetí nebo ve čtvrtí čtvrtině vlastní blbosti, vlastníma ztrátama. Jsme dali kolegům šanci na vítězství. Díky bohu dneska nám zahrál Sean O'Brien, který byl výborný a to vítězství jde hlavně za ním, takže ale jak říkal, v Kolíně se nevyhrává lehce a jsme rádi za tady to vítězství určitě. Děkuji. Hráč Kolína Petr Šafarčík. Tak já chci začít tím, že Svitavy zaslužně vyhráli, jak říkal trenér. Oni vedli 39 minut ze 40, nám zase utekly ty pasáže, se kterými máme problém celou sezonu, prostě zase tam byly nějaké výkyvy, 3 nebo 4, kdy my se dostaneme do nějakého mínusu 10 až 15 bodů a pak nás to stojí při té naší úzké rotaci hrozně moc, jo, to dohnat, ale ať na tom najdu nějaké pozitivum, tak oproti minulému týdnu po tom výbuchu v Hradci Králové, tak jsem rád, že ten tým se k tomu postavil tak, jak se dneska postavil, protože šlo to vidět už na tréninku, čtvrtek, pátek, prostě byla to obrovská změna, to tady řeknu na rovinu, v tom tréninku a já jsem tak nějak tušil, že tam minula, ono se to ani už nedalo opakovat, to minulá sobota, takže alespoň na tom najdu nějaké pozitivum, tak zlepšený výkon a každý si musí jenom uvědomit, že bez tady té práce, co jsme odvedli v těch uplynulých pár dnech, to prostě nepůjde a když to budeme teď pokračovat, tak si myslím, že ty výkony půjdou nahoru a je to takový, ač jsme zklamáni, že jsme dohráli, tak je to, si myslím, že takový dobrý odrazový mustek pro ty další zápasy. Děkuji. Poprosím hostujícího trenéra o zvolení hráče utkání. Sean O'Brien, jednoznačně, ale kdybych mohl vybrat dva, tak ještě Petra Šafarčíka, ale můžeme jednoho, tak Sean O'Brien. Děkuji. Pro novináře 628 diváků.